Tomlins, Hrášek, Carlos, Pěnda, Káca, Robin, Dave. Vítejte v natáčení našeho 6. videoblogu. Zajímá vás celý Metal Power výbor. Měli jsme 14 dní trošku pauzičku, takže poslední videoblog číslo 5 si můžete pustit tady. Jako kompenzaci vám nabízíme náš včerejší Harlem Shake ve fitku, takže tady bude odkaz na naše poslední video, takže snad vám to třeba zlepší náladu a jen tak pro prdel. Takže dneska je pondělí 11.3. jdeme nějaký dotahy na pozet a nevím, co bude. Pozet se bude těžký až do jedničky v dresu, pak půjdeme dotahy, že budeme zvedat trošku v kleci si ty část na. Ve středu nás pak čeká těžký dřep a bench, takže myslím, že tenhle týden bude to mít zase trošku výkonama upořeněný. Takže vidíte, pojedeme nějaký bomby, dneska jsou tady s námi mladí kluci, tady s náma Kása a Robin, takže dneska asi poprvé budou jakoby nějak účinkovat v našem videoblogu, takže my se teďka rozjedeme, uvidíte nějaký sestřih, nějakých jakoby lehký váhy, jak se budeme rozjíždět a koukejte se dál. Čau! Čau! Tak, Káce, 90 kg jedničku. Ahoj, Zabe, ahoj! Tady máme naše dva nováčky, Robina a Pavla. Tak co, řekněte našim divákům, jak dlouho děláte trojboj, nebo respektive jak dlouho s náma trénujete, jak vás to baví, tak je můžeš začít třeba ty, Robe. Takže trénujeme s váma od ledna, takže 3 měsíce. A co, jak tě to baví? No, baví mě to hodně, to. Takže si myslíš, že jsme dobrá parta, jo? No a co týká co? Jak tebe to baví? Kolektiv je výborný, líbí se mi to, kluci taky, dává nám to hodně tréninky. Mám to katálníka, baví nás to. A těšíme se na to. Takže na závody se těšíte, máte motivaci a to vás žene dopředu. OK, takže vidíte, zvedání železa je pro fakt mladý kluky. Je úplně jedno, v jakém věku začnete a jak vypadáte a další věci. Takže díky a jeden bomby, jo? Máme na Hrášek jedničku, rekord svůj. Pavel jde svých prvních 100 kg na mrtvý tah, takže mají takový ten první záchytný bod, pak je 200 kg. 10 po kulatých číslech. To je ono, pojď hezky, čapni to, pojď hezky, drž ty záda, pojď hezky, zaber. To je ono. Pěkný to bylo. Teď už tam byla trošku potička, ale jinak paráda. Pojď hezkou jedničku. 100 kilo. To je ono. A pojď, zaber, zaber, pojď, zaber, tady to. To je ono. Výborně. Tak. Tam máme jedné bomby, pozvedy pokračujou, když jste viděli trošku pláďata. Vicky, tohle je svou klubou. Vicky. Takže je to úplně skriplený, všichni nás na tréninku opustili, pěta šel cvičí úplně jinak, všichni už končej, já zkoušel úplně na hovno dres, který vůbec není na sumo, a teď nějaký ještě dotaj. Čau tě.
středa 13.3. Dneska jdeme nějaký bomby na dřev a bomby na meč. Dneska je Drejkůček, kluci poprvý mladý kouk zkoušel bandáže, jak to bude zrušo. Ostatní standardní výbava. Nový bomby. Rášek má se nový dres, takže bomby. Jdeme na benče, nikdo nic neříká, neprotestujou, to je hlavní. Tak to bylo úplně, co bylo, co bys dělal?
vole. Jo, to mají šotky, já to zapadu, ty vole. Takže čau lidi, viděli jste šestý metalpán videoblog. Takže loučí se s váma Pavlis, Hrášek, Penda, Peťa. Mějte se pěkně, koukejte se další na toho Martěse, popřijdu zase samozřejmě standardně vystřelánky a těšíme se na vás v předmě videu. Pokud jste neviděli náš bitvo Harlem Shake, tak tady teď to máte odkaz. A to je všechno. A jde bomby. A čau tě. Na tři, tři, dva, jedna. Připne a začne hrát. Zahrál to dál.
Počkej, jakože nikdo se strkal dřív ven, ještě to nebolí. Ano. Vyhraje. Víš co, to je takový, to je fátní, vole, kde oni třeba hned. Rumoven. Tak zkouška 240 na bordě na dva, ano? Takže čau lidi, loučíme se s váma, viděli jste 6. metalbar videoblog, vlastně zítra uvidíte ještě čepy Martina Vaška, takže ještě přijde nějaký mazec. Loučíme se s váma, Pavlis, Pěnda, Hrášek, já jsem Pěnda, že jo? Já to nějak říkám schválně, vole, ne? Že jsem vidí, že Pěnda, to je Peťa. To řeknu, ne? Já bych si to přes prohodit, že nabržím Pavlis, to se řekl Hrášek, jo?